Zdravím vás lidi. Máme tady oznámení na soutěž. Na Lorak a Dave a Van Hal. Je to na komentáře. A samozřejmě musíte mít odběr, jinak vás nemůžeme počítat. Je to, kdo bude mít nejvíc komentářů, tak top 3 vyhrávají buď Westpass nebo skiny. Takže máte to celkem jednoduché pravidla. Nevím, co víc k tomu říct, jako je to asi všechno, ne, Karle? No. Tak nezapomeňte odebírat a komentovat. Jsem se daleko. Ty jsi si moc plietou a já si pletěl jsem toho. Sračka zbraň. Fajn. Daj mi ju, ja ťa budem oné. Alebo ty ma takto healuje a ja budem fajtiť. To ti poviem, teraz to nemíňaj. Ideme sem. Tam niekto skakal, už som ho videl. Takže buď pripravený s tou tyčkou. Dávaj, na modro. Počkej, tady někde... Na modro, na modro. Nechaj ma na modro. Ještě? Ešte na modro. Na modro. Zeleno. Mám Modro. poslední 50, kámo. Dostávam. On je za tým rebutbanom. Střílej. Na zelenú ma musíš nechať. Skočil. Poďme sem. Víc už nemám, bro. Dobrý loot měl jako, ale... Aha, to dával. No,